Tak zdravím vážení milí přátelé, je tady očekávaný srpen, novinky za srpen 2015. No moc toho není, protože výplata nic moc, samozřejmě tak jsme toho moc mohli nakoupit, ale to nevadí, něco to máme. Tak se podíváme, co jsme vyzkoušeli za tenhle měsíc. Tak jo, Čína, krásný náhrdelník, jo. Tak tohle jsme pořídili, vůbec to nepouští olovo, jo, vypadá to fakt suprově. Na krku nasadím, předvedu. Sedač. No to je jedno, prostě vypadá krásně, nepouští olovo, nic, bomba, skvělý, protože je to plastový. Tak, mám tady další věc, voňavka. Nádherně voní, úplně mi připomíná takový mládí, úplně skvělý, jmenuje se to Jako špatná holka. Což nevím teda proč, protože špatná holka, nevím, jestli zrovna voní, ale tohleto voní fakt báječně. Je to super esence dokonce, takže nějaký vyždímání ze špatné holky možná. Tak, další věc. Řekl jsem si, nebudu dělat jenom líčení, ale takový, čemu samozřejmě rozumím. Udělám další věc. Byli jsme v IKEA, koukejte, bombastická kytka. Plastová, ale jo, nevysype se hlína, nic. Úplně nádherná, když se podíváte, vypadá to fakt jako živý. Úplně jako křoví, tak jako úplně skvělý. A dokonce i nevoní, vezmu špatnou holku, trošku tomu dám. No a teď mám špatnou kytku. No úplně nádherně voní, ale fakt můžu doporučit, takže špatnou holku a kytku v IKEA, to stojí nějakých 39 korun, tady to vědět, tak si jich koupil určitě dřív, aby to trošku vypadalo tady. No, můžu pokračovat dál. Když už jsem u těch kytek, to máte obráceně, nepřečtete. Sklidňující a regenerační čistící odličovací pleťové tonikum. Takže je to dělaný z limči, je to z toniku, jo, je to dělaný vlastně, jestli si pamatujete, Kinley tonik, tak to jsou úplně výborný a do toho nacpali trochu kopřiv tady. Jo, tak prej to je výborný na odlíčení, takže kdybych to měl minulé, tak jsem se mohl i odlíčit, musel jsem s tím spát 3 týdny. No v pořádku, jedeme dál, mám tady krásný suchý šampon, je to pro takový čuňátka, jako samozřejmě já nejsem, takže já to nepotřebuju, ale pro ty, kteří nemají čas si mít rychle vlasy ráno do práce a takový, tak nasypete trošku do pacičky a naplácáte si to všude po hlavě, rozmrdláte, pak vypadáte chviličku jak Děda Mráz a až to trošku vyprchá, tak je to úplně super, máte suchý vlasy. Ale vydrží to zhruba tak 1 den, jo? No, je to takový bílej prášek. Mohl se dá možná použít i jinak. Jo, je to skvělý prášek bílej. Bomba. No tak už vím, z čeho to vyrábí. To je super tohle. Tak, můžeme pokračovat dál, jsme nabuzený. Tak, barvičky. Jo, tohle je na obličej, dává se to na oči, já mám dost hnědý, dává se to na očička a je tady hnědá, pak jináčí hnědá, pak je tady něco do fialová, hnědá, fialová, hnědá. Jo, takže nevím, proč to tam je stejný, když jsou všechny stejný, pak tady mám další a pokračuje to samozřejmě zase hnědá, růžová, hnědá, modrá, hnědá. No nevím, proč toho tam je tolik, když jsou to všechno hnědý barvy, jo, ale prostě přírodní je nejlepší. No, tak. A jak jsem říkal, rozhodl jsem se udělat něco jiného i než jsou jenom šminky, čili skvělá věc. Určitě oceníte všichni, taky to všichni určitě potřebujete, jestli ne, tak to potěžko ještě teda. Krásnej, super, 3vrstvej, Tesco Soft Aloe Vera. Voní to jak kytička, úplně škoda si to strkat, no. Ale každopádně, co je hlavní, vidíte to, jakou silu tlačím? Nemůže se vám stát žádná chyba, prostě se neprotrhne a můžete si dělat, co chcete. Skvělá věc, voní úplně báječně. No skvěle voní to. Tohle to můžu doporučit. Tesco Soft, luxusní toaletní papír. Tak,
Měl jsem tady to odličovací mléko, nebo to respektive tu kapalinu. A jsem viděl teďka v televizi reklamu na něco na vlasy, jak si tam fénují vlasy, aby jim drželi ve větru a dešti a takový. No a shodou náhod jsem našel takovouhle věc. Vrchní barva, odolnost výborná proti povětrnostním vlivům, dlouhá životnost, dokonalý vzhled. Takže dámy, tohleto vám vydrží na těch vlasech strašně dlouho. Je to fakt novinka, teďka koukám, nesmíte akorát kouřit. Je to novinka, myslím si, že to fakt vydrží strašně dlouho. Stačí slabý nátěr štětcem, ten tady momentálně nemám. A kdyby náhodou vám to kaplo vedle, tak takováhle voda, to zapomeňte, je potřeba něco takovýhleho. Takováhle voda. V tom teda žádná kytka tráva není, ani žádný tonik, ale je to ředidlo tak. No a jelikož jsem chlap správnej, tak bych vám chtěl poradit, jak spousta žen, že samozřejmě používá tampony. Já jsem vám chtěl říct, jak ušetřit, je to spousta drahá věc, takže vám řeknu jak. Vezmu si vatičku, jo, vatičku, takhle zamotám, uchošťour, strčím uchošťour, kousek provázku, tak, zamotám, tak, ještě chviličku, sledujte schválně tu dobu, jo, jak mi to trvá dlouho. Tak, bomba. Tampon nepotřebujete, ušetříte, tohle to stojí 10 korun. Jo, a uchošťoury taky, ale jich tam strašně spousta. Prostě dívejte se na to, kousek šňůrky dáte, máte i tyčku pohodlnou, žádný provázky, za který to tam motají. Prostě čouhá tyčka, za to zatáhnete a takový, jo. Doufám, že mi to nechají patentovat tohleto, takže jsem vám to chtěl jako naučit, jo. Co se týká věcí, tak já si myslím, že pro tenhle měsíc to bohatě stačí. Jo, tak já si myslím, že pro další měsíc zase bude lepší vyplat, abychom si mohli dovolit nějaký víc šminků a takových těch ptákovin, co my všichni potřebujeme. Takže mějte se krásně, za srpen, ahoj.